spousta kanálů teď reaguje na Veroniku Fox, včetně FCK OFF, což jsem vám tak nějak jako nadhodil a měli jsme to ve společném videjku a budeme určitě s touhletou holčinou zo Slovenska chystat společný podcast. Má jedinou podmínku, nechce být vidět ve videu. Já tu podmínku samozřejmě budu respektovat, takže to uděláme třeba skrz Discord nebo něco takového. Ale přibylo nám další video od Veroniky Fox a byla se hvězdička uálně zneužita. Pojďme se na to podívat. Samozřejmě, pokud se něco takového doopravdy stalo, tak je to hodně špatný, hodně zlý, ale zároveň s tím je to poslední věc, kterou bych řešil na sociálních sítích formou jdu si postěžovat. Formou jdu si varovat, by to určitě mohlo mít obrovský přínos pro ostatní holky. Uvidíme. Čau ty guys, dnešní video bude tak trochu jiné, než jak jste zvyklí. Bude to video bez jakéhokoliv důvtipu. Tak to jsme zvyklí, že ty videa jsou bez důvtipu, se vší vážností, se vším respektem. Bez jakékoliv nadsázky, protože to, o čem budu dneska mluvit, je vážná věc. A já jsem byla o víkendu úplně mimo sociální nějakou, nesledovala jsem vůbec, co se děje. A nicméně dneska se ke mně dostaly určité videa, určité reakce, které teď začaly internetem kolovat. A mě nezbývá, než se k tomu vyjádřit, bude to jediné vyjádření, které k tomu podám, nebudu vůbec reagovat na žádné reakční kanály skrz tady tohle, protože si myslím, že jediný, kdo se k tomu opravdu může vyjadřovat, jsem já. Nicméně, co se stalo? Vypluly na povrch věci z mé minulosti. Dobře, to by asi s tím bylo potřeba počítat. Já se tím zachovám vážnou tvář, jo? Protože tohle to fakt může být vážný téma. A vyplulo na povrch, že jsem natočila. No. Říkala si, že bys nic takového nikdy nedělala, takže OK. S holou, které jsem natočila, když jsem byla hodně mladá a bylo mi 18. Tím, že vlastně já jsem chtěla být vždycky modelka, celý život jsem chodila tak jako... To je ta správná cesta, ano. Roztáhnout capenky. Skvělá cesta k modelingu, akorát, že vůbec, no, dobře. Dlouho věku na castingy, ale nikdy jsem neměla výšku na to, abych vůbec mohla být modelka, takže jsem nikdy neměla možnost se dostat na mol. Takže nikdy, nemyslím si, že by tohleto v dnešní době platilo, že modelka musí být jenom vysoká, protože se bourají všechny stereotypy, že jo, modelky jsou dneska oplácaný, malý, extrémně velký, hubený, hodně větší, přitažlivější, gravitační a tak dále, takže dobře, ale OK. Tak jsem se rozhodla jít vlastní cestou a začala jsem vlastně jakoby být fotomodelka. Vlastní, nebudu chodit po mole, takže si rozjedu OF-ko. Chápu to zatím správně? Dobře. Chodila jsem ze začátku nejdříve fashion, to jsem chodila vlastně jakoby ten fashion a pak vlastně přišla od mé kamarádky nabídka, že spodní prádlo. A já si říkala, OK, jako byla to kámoška, říkala, to bude úplně v pohodě, nemusíš se bát, prostě budeš to mít honorovaný a tak. A já jsem se rozhodla, že do toho prostě půjdu. Bylo to tak, že vlastně jsem přišla na focení, prostě už tam nic nehrál ze začátku, ale prostě byla jsem mladá holka, byla jsem hrozně hloupá a neskušená, hlavně vůbec jsem, neměla jsem zkušenosti s tím, jak může s váma svět v takovým způsobem. A teď už seš zkušená a už víš, předpokládám teda. Dobře. Nebo lidi spíš, že jo. No a přišel jsem za tím fotografem, on mi začal nalívat víno, ne, to jakože dobré, dala jsem si víno, jenže nicméně v tom vínu byla i taková extáze. Takže jsem byla prostě opilá, byla jsem sjetá. A vlastně to byl moment, kdy jsem se stala obětí sexuálního napadení a neříká se mi to dobře, protože když prostě se něco takového stane, tak je to věc prostě, kterou nechcete říct vůbec nikomu. Je to něco, co chcete zadusit hluboko v sobě, vytěsnit z hlavy a dělat, že se to nikdy nestalo. Bohužel, akorát bylo to, že jsem natočila to, do kterého jsem byla donucena. Mám si to jít vyhledat, aby to vypadalo, jak moc tam nespolupracuješ? Já... vrací jste mi to všechno a není to pro mě něco, co by bylo pro mě jednoduché, protože tím, že jsem vlastně jakoby hodně ze slušné rodiny, tak mi tady...
OF modelka, která řeší pipíky každého velkého streamera a youtubera, se bude teďka odvolávat na slušnou rodinu? Dobře, chápu. Tohle ta situace změnila úplně celý život. Já jsem chtěla vždycky pomáhat lidem a studovala jsem zdravku. Nakonec jsem ji nedodělala, protože už jako to nemělo pro mě smysl. Takže máš základní školu, předpokládám teda. Kde jsou ty vyšší kruhy, kde je to velký ego? OK, já nechci žádným způsobem teďka zhazovat a sestřelovat jakýkoliv predátorský napadení ženy. Jakýkoliv zneužití situace a podobně. Na to si fakt všichni dávejte pozor. Jo? Už první věc, fotograf, který vám začne nalívat jakýkoliv alkohol, okamžitě se otočte a běžte pryč. To je jedna věc. Jo? V případě, že se na tom nedomluvíte společně, samozřejmě. Druhá věc, hele, zneužití situace je neobhajitelný, neobdiskutovatelný, ale z nějakého důvodu tady ze slečny Veroniky Fox na mě sála, že to vytáhla tak nějak jako takový, já asi budu za asociála, že to vytáhla trošičku jako konstrukt. A přesně ve chvíli, kdy se jí to hodí. Víš, takže jedu do všech a do všeho, dělám si promo, byla jsem, ale přesně v tu chvilku, kdy se to hodí, tak dám vědět, že jsem ta objekt, jsem ta zneužitá, jsem ten chudáček, aby se všichni, co na ně reagovali negativně, velmi negativně, takže slečná FCK off a třeba já a podobně, aby jsme se chytili za nos a řekli si, tyjo, ona je vlastně chudák, ona je ta oběť. No, nebýt jedné věci, která mě do toho jako dost neladí. A to je celý OFko. Víš, jako já osobně teda nechci nikoho zhazovat. Nechci nikoho teďkom ostrakizovat. Ale já osobně, kdyby mě někdo zneužil, tak se nebudu živit tím, v čem mě zneužili. Byl bych traumatizovaný, že mám dělat něco dobrovolně pro svoji obživu, co mi přivodilo obrovský trauma. OK, pojďme dál. Já zatím jako si v hlavě tvořím nějakou myšlenku, ale rozhodně zneužití a vůbec jako jakýkoliv projev predátorství, napadení a tak dále je vždycky hrozně špatně. To je bez diskuze, bez obhajoby, to je prostě otřesný. Tak to být nemá. Jo, jakmile tam je nedobrovolnost, v prvé řadě ten fotograf má už dávno sedět, jo, a v druhé řadě toto se mělo řešit na psychologii, nebo na psychiatrii, nebo prostě někde, jo, s tím traumatem. Modlila jsem se, abych hlavně prostě odmaturovala v klidu, aby to neprasklo před maturitou, protože jsem si nedokázala představit, jako, jak bych se k tomu postavila. To prostě je úplně katastrofální. Tady jde prostě vidět, že jako nějaký jako vlohy pro to, abych byla pornohlička, jsem nikdy jako neměla, nebo respektive já jsem nikdy pornohlička být nechtěla. OK. Takže o tomu i odpovídá jakoby to, co se tam vlastně stalo. Jo. A mohla jsem přijít domů a říct, že se mi něco takového stalo. Nicméně ta představa a hlavně celkově ty šance na to, že vyhrajete soudní spor, jsou mizivé. Jak to? Toxikologický rozbor, krev, sekrety... Nemyslím si. Ještě si počkáme. Představa, že bych musela jít na policii a všechno popisovat do detailu, všechno. Několikrát. Pak to řešit u soudu a pak to znovu mluvit o tom a znovu si tím projít. Nechceš to prostě a nechceš si tím procházet znovu. Nechceš to říct vůbec nikomu, protože nechceš někomu říct, že se ti něco takového stalo a že jsi byl prostě obětí něčeho takového. Nicméně prostě musíš umět hrát s kartama, který ti leží na stole a buď to můžeš položit, anebo dát all in. A já jsem se musela podívat na
výhlídky svého života třeba na 20 let dopředu. A řekla jsi, že OFko bude ta nejlepší cesta? Ta představa, že bych třeba teoreticky dostudovala tu zdravku a byla třeba zdravotní sestřička, na plastice jsem chtěla dělat, na soukromé nějaké klinice, a nebo si prostě vybudovat nějakou vlastní firmu, nebo mít nějaký manažerský post, tak bych to v roky budovala, abych prostě o to kvůli tomu, že se to vyplaví na povrch, takhle přišla. A nebo prostě by mě tím mohl někdo vydírat. Já by ti někdo mohl vydírat tím, že jsi oběť. Mohl bych to vědět? Na rozdíl od toho, že tě někdo může poměrně lehko vydírat zrovna takovýmhle snímkem. To nedává moc logiku. To úplně moc nedává logiku. Ano, dává mi logiku to, že člověk nechce tím samým procházet furt dokola a dokola, ale vlastně říct, hele, byla jsem zneužitá, ale celý jsem to tak nějak jako ututlala, protože by mě tím někdo mohl vydírat. Tím zneužitím, když jsi oběť, jsi ta oběť a tě tím může někdo vydírat. Na rozdíl od toho P snímku. A já jsem se rozhodla, že v tom budu pokračovat a budu v tom nejlepší. I když jako můžeme vidět, že jako ty vlhy tam úplně jako nebyly, nicméně Ty jsi prožila extrémní trauma a rozhodla ses, že v něm budeš pokračovat a budeš v tom nejlepší? Nebo se bavíme teď o té maturitě? O skills a o nějakém tréninku. Takže jsem se rozhodla, že si založím OnlyFans. Já se omlouvám. Kdokoliv mě nařkněte, že jsem zvíře, bestie a monstrum, já i nevěřím ani slovo. Já vlastně tady tohle se stalo ještě předtím, když jsem si vůbec rozjela jméno ve fotomodelingu. To se stalo úplně na samotném začátku, kdy jsem začínala fotit a začala jsem si vlastně budovat to jméno v tom fotomodelingu. Takže já jsem pak vlastně fotila a nefotila jsem vůbec jakoby žádný nic. Uvědomuje si, že pokud si tohleto vymyslela, zároveň s tím, tak mohla zadělat na extrémní trable tomu, kdo to natočil, tomu fotografovi. Protože jako takhle, já to řeknu tady tak, pokud by to byla pravda, ten člověk, který to natočil a nafotil s ní a nadopoval ji, patří za mříže. Pokud by to pravda nebyla, tak může způsobit obrovský problémy člověku, který by vlastně za nic nemohl. Ale doslova říct, zažil jsem si trauma, nechtěl jsem, aby o tom někdo věděl, ale já jsem si řekla, že v tom budu nejlepší. To už nechám na slečně FCKOFF, aby dohledala, jak to video je starý a podobně, jestli to datováním třeba sedí. Já mám ze slečny Veroniky, jediné, co já můžu říct, nechci nijak podceňovat problém abusingu, problém zneužití, nechci si z toho dělat srandu, ale ze slečny Veroniky mám popravdě řečeno velmi špatný herecký dojem. Nemůžu si pomoct. Já se omlouvám, jestli to fakt na někoho působí negativně, já se tím nechci nikoho dotknout a nechci nikoho zhodit, jo? Fotila jsem jenom to spodní prádlo, jak jsem chtěla doposud a prostě pak už to vlastně prasklo. Já jsem dala výpověď v práci, protože jsem věděla, že mě stejně vyhodili, protože... Neměla dodělat maturitu? Nebyla na škole a nechtěla dodělat maturitu? To se nesoudovalo prostě s etikou té práce a musela jsem prostě nějak přemýšlet nad tím, co dál, takže jsem se rozhodla, že v tom budu pokračovat, že si založím OnlyFans a že se budu nakonec živit tady tímhle. Mé výhlídky byly úplně jiné, skrz mého života týče, nicméně prostě se to stalo. A tím, že jsem vždycky chtěla pomáhat lidem, tak bych třeba právě do budoucna ráda založila i třeba nějakou nadaci na podporu, že protože já nejsem jediná, komu se to stalo. A vím, že mám kolem sebe hodně holek, které byly ať už oběťmi sexuálního násilí, donucené prostě k něčemu takovému, anebo prostě oběti domácího násilí.
tak bych prostě chtěla pomáhat ženám, aby byly silné, aby se s tím dokázali vypořádat. Bohužel to nebyl jeden jediný moment v mém životě, kdy jsem si tady s tím prošla, jsem si tím prošla znovu minulý rok. Když jsem začala dělat DJku, tak mě prostě jeden DJ zdrogoval, taky mi prostě hodil takovou extázi do pití a začal mě hrozně osahávat a prostě úplně mi mluvit fakt jako nechutné věci. A já mám sice OnlyFans, ale prostě jak říkám, je to prostě virtuální realita a já nemám ráda, když se mě lidé dotýkají a není mi to prostě vůbec příjemný, takže samozřejmě přišla extrémní panika a panika tak. Byla jsi pod vlivem extáze, ale s tím přišla extrémní panika a ataka paniky. Které nemývám. Takže mi to prostě zase připomnělo tu situaci, ve které jsem byla a prostě není to nic příjemného. Ten fotograf vlastně už byl souzen. Co vím, tak holky na něj nakonec některé podali jakoby to trestní oznámení. To je v pořádku? Za sexuální napadení, sexuální obtěžování, takže jakoby je to věc, která se fakt jako reálně stala a nevím, jak ten soud dopadl, jestli je zavřený nebo ne, já tomu člověku nemám absolutně žádný přehled, nicméně vím, že jsem nebyla jediná, ale nechtěla jsem nikdy o tomhle mluvit, protože je to pro mě hodně velká jizva na duši a jak říkám, změnilo mi to úplně celý život. Nebudu říkat, že lituju nějakým způsobem svého rozhodnutí, že jsem se rozhodla v tom pokračovat, to vůbec ne. To vůbec ne, ale prostě v životě lidé něco jenom vidí a nekladou ty otázky toho, jakoby, proč jsi to udělala, nebo jaký byl záměr toho, nebo jako, proč jsi rozhodla prostě natočit. Proč jsi rozhodla natočit? Protože jsem byla zneužívaná sexuálně. Ano. Lidi se neptají, oni jenom něco vidí a mají potřebu to řešit, nehledě na to, že se teď na tom reakčním kanále dělají jméno a... Veronko, doslova si jim nabídla cestu. Doslova si jim ukázala cestu a doslova si o to stála. Doslova a do písmene svejma neskutečně špatnýma hereckýma výkonama si jim k tomu dala cestu a takhle si je o to poprosila. Tak si na to budeš stěžovat? Dělají na tom cash, jo, a přitom prostě hold, jsem byla mladá a byla jsem hloupá, byla jsem neznalá, neskušená. Reakční kanály na tom nedělají cash. Jak slyšná FCK OFF, tak já na tom máme docela mizivý views a vyvolávat u někoho pocit toho, že to udělal špatně, vyvolávat u někoho pocit viny, takovýmhle způsobem, přesně ve chvíli, kdy se ti to samozřejmě hodí nejvíc, doteď si byla královna, ta z těch vyšších kruhů, doteď si byla ta, kdo je totálně na vrcholu a teď, když někdo zapojil mozek a logiku, tak vytáhneš victim kartu. Já to doposlouchám, něco vám k tomu řeknu, abych fakt nevypadl jako extrémní zvíře a bestie. Prostě lidé jsou zlí a takhle to prostě funguje. A hlavně prostě tady ty nabídky na facení jsou dnes a denně a prostě stalo se to opravdu hodně ženám, takže... Ano, to bez pochyby stalo. Bez pochyby ještě stane a je to hrozně špatně. Doslova, písmene, je to strašně špatně a za tohle by měly padat velmi přísné tresty. Chtěla bych vyjádřit podporu všem ženám, kterým se tohle stalo. Buďte silné, zvládněte to a hlavně už nikdy nedopuste, aby se vám to stalo. A to je i právě ten důvod toho, proč prostě nechápu, jak někdo může dobrovolně prostě se nechat zneužít prostě za peníze, nebo tím, že vím, jaké to je. Jestliže je to dobrovolně, není to zneužití. Ano? Myslíš, že to dobrovolně se souhlasem ještě peněžité úplaty? Není to zneužití. Tak prostě to nechápu. Je hrozný, že se to prostě fakt děje. Takže takhle nějaké vyjádření a jsme strany a už se k tomu nikdy.
ty nebudu vrátit. Takže tak. Úplně první řeknu tohle věc. Žádný muž ani žádná žena by nikdy neměla zneužít druhého pohlaví, využít svoji aktuální převahy, svoji přesily a podobně. To by se nikdy nemělo stát. Pokud se to někdy stane, mělo by to být potrestáno. Jsem proti jakýmkoliv predátorským výjevům, proti jakémukoliv neprofesionálnímu chování. Sám jako fotograf si nedovedu představit, že bych takhle zneužil situace. Jo? To je bezesporu špatně. To prostě tak být nemá. Nemá se to stávat ani v jiných odvětvích, ani v jiných životních situacích. Nemá. Nemá. To je odsouzení hodný a měly by za to padat velikánský tresty. Velikánský tresty. Včetně zastavení živnosti, etc., etc., etc. Ale Veronika Fox na mě aktuálně působí úplně stejně, jako na mě působila jedna velká streamerka, která už není na Twitchi, ale je na Kiku. A tehda obvinila svého přítele, že ji kontroluje, do všeho nutí, že ji hlídá účty, hlídá jí loginy a zvládla o něm 5 hodin mluvit na Twitchi s tím, že dělala žebrečí, posmrkovala a říkala, jak je abusovaná a tak dále. Nikde neukápla ani slzička, na to jsem se záměrně díval tady u Veroniky, jestli někde ukápla slzička. Taky ne. Já řeknu svůj názor. Možná fakt budu zvíře. Možná se fakt pletu. Ale jako jsem se tehda nepletl u té streamerky, asi všichni víte, o kom mluvím, tak tady mi to taky přijde hraný. Je to prostě doslova písmené vytažení karty oběti a hraní na pocit toho, že někdo udělal chybu a že takhle to být nemělo a že tohle už bylo moc na ten pocit viny. Přesto všechno opravdu ještě jednou říkám, jakýkoliv zneužití, jakýkoliv využití svojí převahy, jakýkoliv zneužití člověka člověkem je špatně. Ale nemůžu si pomoct, já to Veronice nevěřím. Ten herecký výkon tady podanej, ta autenticita, už říct, už to, že řekneš, já jsem byla zneužitá, ale rozhodla jsem se, že v tom budu pokračovat dál a budu v tom nejlepší, mě úplně tahá za uši. Už to, že se rozhodla to nikde neříct, aby to neprasklo, protože ona by ti mohla být vydíraná, mě strašně tahá za uši. Už to, že najednou není pořádek v tom, jestli byla na škole, v práci a najednou něco prasklo a kvůli tomu dostala výpověď, protože se to nezhodovalo, mě taky tahá za uši. Nebo tam skončila. Nebo jo, je, ten příběh je na mě tak hrozně děravej a tak hraný na tu základní emoční notu pocitu viny, že já to prostě nebaštím, omlouvám se. Já jsem v životě zažil hodně lidí se mnou pokoušelo vykývat, viděl jsem hodně emočních projevů, možná jsem aj hodně okoralej, protože jsem bývalý hasič. Tohle se mnou nehejbe. Přesto všechno pro všechny ženy i pro všechny muže. Dávejte si na sebe pozor. Buďte na sebe opatrní, nepijte neznámý pití, nenechte se využívat, nenechte se zneužívat. Speciálně pro oběti domácího násilí. Tohle je gesto, který ukazuje, že jsi doma týranej, když nemůžeš mluvit. Ukaž tohle. Jsi, že nemáš možnost se projevit, tohle gesto univerzálně ukazuje všem kolem,
že seš týranej, ať ti prosím někdo pomůže. OK? Buďte na sebe fakt opatrní. Vynechám dál tady projev Veroniky. Říkám, já to nebaštím, já to nekupuju. Já tomu od ní úplně nevěřím. Vypočítavě ve správný čas vytáhla tu správnou vinu nahazující událost. To zajista. Vy všichni fakt na sebe buďte opatrní. Nebojte se jít na policii, nebojte se jít k soudu, řešte to s doktorama, řešte to s lidma, kteří jsou specialisté ve svém oboru. Nenechávejte nikomu procházet jeho zločin. S tím lidmi se s váma loučím. Držte se, opatrujte se, nechte si dařit. Ahoj.